duš, plný sál, krásný důstojníků, kadetů. A jak jsem si dneska přečetla, abyste věděli, kdo jsou to kadety, tak v 17. století ve Francii šlechtický rod, když měl dva syny, tak ten první všechno poděděl. A ten druhý, aby nebyl ošizený, tak se stal kadetem, takže šel do školy, kde se učil na důstojníka, aby také něco zbyl.